vážení diváci, uděláme nejdříve takový sci-fi kousek, protože pan doktor Knot má rád sci-fi. Uděláme, pane doktore, s vámi návrat do minulosti. Ano. Takže technologickými prostředky se nám podařilo rekonstruovat pana doktora Knota před 20 lety. 3, 2, 1. Teď poprosím naše techniky z budovy KSČM. A vidíme zde tu stejnou vlastně, to stejné pozadí, ty stejné vlastně trofeje a turnajové různé poháry. A zde vidíme pana doktora dnes a zde ho vidíme před 20 roky. A nyní vám pan doktor přečte svůj fejeton, který napsal pro týdeník Naše pravda, který si můžete od zítřka koupit na novinových stáncích. Tak tedy zde deník Pravda, který vychází ve čtvrtek 20. června, tedy den letního slunovratu. A ten článek se jmenuje Vyléčený a začíná. Jsem vyléčený alkoholik. V den letního slunovratu, kdy je slunce nejdéle na obloze, je nejdelší den a nejkratší noc, slavím neskutečné výročí. Už 39 let nepiju alkohol. Žádné lihové nápoje, kořálky, vína, piva. Prostě nic. Pít alkohol jsem přestal pod tlakem okolností. Denní dávka 0,5 litru rumu, kromě nedělí, byla totálně destruktivní. Dál už to tak nešlo a mudr Milana Klabochová ze středočeské nemocnice na Františku, premiantka od legendárního doktora Skály, mě dokázala zachránit. Považuje to za jeden ze svých největších úspěchů. V den letního slunovratu 1985 jsem se ve svých 33 letech naposledy napil a pak už nic. Jako Ježíš Kristus, který skonal na kříži v témže věku, jsem já vstanul z mrtvých a vrátil se mezi živé. On se před 2000 let obětoval za nás a já dnes bojuji za naše lepší příští. Přežil jsem vše v normě úměrně věku, jen ta paměť občas drhne víc, než bych si přál. O potenci nemluvě. O to víc potom myslím na svoji rodinu. Předkové mého otce přišli na naše území z Londýna v roce 1666 po tom velkém ohni. Matka naopak pochází z rodiny, která na Velehradě žila již v době, kdy tam ze Soluně dorazili Cyril, Konstantin a Metoděj. Někdy přemýšlím, co po mně zůstane, až opustím tento svět, již pro všechny, který nestvořil žádný z bohů ani z lidí, ale vždy byl, je a bude podle míry. Tak, jak to už před 500 let před Kristem, řekl antický filozof. Co velkého po mně zůstane? Jaký já předám odkaz lidstvu? Hned si ale vzpomenu na velikány, kterým široko daleko nebylo rovno a není daleko doba, kdy po těchto svého času nesmrtelných titánech ani pes neštěkne. Na otázku, proč si s oslavami nepití nepočkám na příští rok, tedy kulaté výročí, odpovídám, a že nyní, poté, co jsem dotaz, jak na tom vlastně jsem, položil svému lékaři. No, pane doktore, odpověděl po krátkém zamyšlení lékař, váš zdravotní stav je velmi mizerný. Vždyť vyberete 12 prášků ráno, 2 v poledne, 6 večer a 2 na noc a máte už 4. kardiostimulátor.
Bude vám sice teprve 72, ale řada lidí z vaší dispozicí se toho pro vás požehnaného věku nedožila. To je fakt, doplnil jsem ho v duchu. Vždyť můj otec Hynek zemřel v 66, protože nikdo z jeho mužských předků se nedožil 50, očekával svůj skon v ožralecké pozici 10 let. Já jsem překonal všechny rodinné rekordy dlouhověkosti od roku 1666, kdy se moji předkové z otcovy strany, jak už jsem uvedl, přestěhovali z Anglie na Moravu po tom velkém ohni v Londýně. Na opakovaně položenou otázku, tak dožiju se, pane doktore, toho příštího kulatého výročí nepití? Odpověděl lékař po delším zamyšlení velmi nepřesvědčivým hlasem. No, možné to je. To mě vždycky uklidní, protože jsem tuto odpověď očekával. A úplně na závěr jsem mu ani tentokrát neřekl, co se mě občas honí hlavou. Ach bože, jak já bych se někdy s chutí ožral. Opravdu se vám to honí hlavou občas? Nehoní, nehoní. Ale přišlo mě to zajímavé, tak to ukončit ten článek vyléčený. A tam máte krásnou fotografii, možná ji zabereme trochu víc. To fotila Helena Kočová. Ano. A je to fotografie zde s 39 lahvemi rumu. Ano. Vyléčený. A s tím doktorem takto jste asi nehovořil doopravdy. Ne, to jsem hovořil s lékařkou, ale s lékařkou. Ale přišlo mě takové mužnější, když napíšu doktor, napsat doktorka, to už je taková komplikovanější záležitost, protože vztah muž a žena do toho vnáší prostě celou řadu jiných aspektů a to už by bylo nadbytečné. Takhle to bylo zjednodušené. A opravdu vám říkala, že máte mizerný zdravotní stav a že... No ten mám, to pochopitelně, to vím. Ne, takhle to ona neformulovala. Ne. To říká mnohem ohleduplněji, pochopitelně. Já myslím, že se ještě dožijete. Budu se snažit. A nejenom příštího, ale i dalšího. To nemůže člověk ovlivnit, tady tyhle ty věci. To zdraví je prostě... Ten organismus je nevyzpytatelný prostě. Může selhat kterýkoliv z těch orgánů, ta spousta léků, kardiostimulátor, jedno s druhým, třetí s pátým, to prostě jsou, jako těch faktorů je celá řada prostě. Čili já jsem rád za každý den. A toto byl esej pana doktora Richarda Knota. Děkujeme.